Ahoj. Pozdrav Verunku. Ne. Tak Honzíku, ještě zavolej strejdovi a tetě a Verunce a Klárce. Ahoj. A koukneme se, kde to vůbec jsme. Domeček stojí. Je naše Ferrari. Silnice. Tak, jdem do auta. Ahoj. Ahoj. Zdravíme do Telče. Vojtí, řekni pozdravujte babičku. Pozdravujte babičku. Honzíku, řekni ahoj. Ahoj. Maminko, řekni ahoj. Ahoj. Babu. Bábu, pozdravujte. Bábo, to tam není bába. Tam je teta. A Klárka. Tak, loučíme se. Ahoj. S pohledem na domek. Ahoj. Jedeme domů. Mama. Domů.